Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u dalšího videjka. Vánoční tek? Neposlušná bambulka. Mám takový tušení, že nikdo ještě vánoční tek letos netočil, takže by s tím někdo mohl začít. Na netu je několik verzí otázek, takže jsem je tak nějak poskládal dohromady a vybral asi ty nejlepší. Můžeme se do toho pustit. Jaký nejkurioznější dárek si kdy dostal a dal? Vánoční dárky si dáváme celá rodina celkem v pohodě. Nepamatuju si, že bychom dostali nějaký divný. I když teta vždycky, když tam něco dává na Vánoce, tak do toho zabalí nějaký peníze, ale sková je tak, aby se to nenašlo. Takže jsme třeba dostali nějaký šampon na vlasy a ona do toho pytličku strčila prachy. A pak to má člověk najít. Ale jako takovej nejkurioznější dárek bylo, když jsem od mamky loni dostal tenhle, já to musím zakrýt, Playboy kalendář. Pěkně, ať tam jsou cenzoři. Takže od mamky jsem prostě dostal erotický kalendář. Nevím proč, ale docela jsem čuměl a docela jsem se tomu smál. Ty vole, dobře. Ohoho, kámo! Oh. A co se týče dárku, který dávám, tak nejsem úplně nejoriginálnější. Mě nikdy nenapadne vymyslet něco extra. To znamená, většinou dávám takový ty klasiky. Bráchovi třeba nějaký počítačový hry nebo nějaký třeba RPčka do LOLka, prostě různý věci. Aby si mohl nafídovat skin na Nexuse. A nikdy nevím, co mám rodičům nebo bráchovi koupit. Vždycky mi to trvá třeba až do 20. prosince, než na něco přijdu. Ale letos už jsem bráchovi koupil něco, ale nemůžu to říct, protože by se na to video mohl podívat a pak by neměl žádný překvapení. Máš adventní kalendář? Kámo, jaký by to byl advent bez kalendáře? Každý rok už od malička mám prostě adventní kalendář. I teď, když mi je 22, tak prostě jsem si ho musel koupit a každý den si s ním jedno políčko. Nejsem ten typ člověka, který by prostě to vzal a první den to všechno sežral a druhý den si koupil další. Jsem zvědavý, jak dlouho mi to vydrží, jestli ten adventní kalendář nebudu kupovat až do 60, do 70. Jaký je tvůj oblíbený vánoční film? Když o tom přemýšlím, na Štědrý den je docela hodně pohádek, takže fakt asi koukám na nějaký ty klasický pohádky, jako je Popelka, Pelíšky. Pelíšky jsou nejlepší film na Vánoce ever. Pokud jste neviděli, což pochybuju, protože Pelíšky viděl každý, tak se na ně určitě podívejte, protože každá hláška z Pelíšku, ale úplně každý slovo, co tam oni řeknou, je prostě hláška, která se zažila a je. Fakt se na to na Štědrý večer podívejte, až to budou vysílat v telce. Vždycky si takhle večer sedneme s celou rodinou a koukáme se prostě na ty Pelíšky. Loni jsem dělal hangout, myslím, že na Štědrý večer, tak uvidím, jak to udělám letos. Asi bych se s váma spojil nějak, buď to na vedlejší kanál, nebo na ten hlavní. Ať jsme taky taková pohromadě rodinka. Ale udělal bych ho určitě díl, ať už všichni mají rozbalený dárky, jsou po večeři a je taková pohoda a klid. Z dalších filmů nevím, hele, Láska nebeská, je to tak. Já se za to nestydím, prostě jsem rebel, vole. A na Vánoce, když si chci odpočinout, nechci na nic myslet, chci vypnout, tak si pustím Lásku nebeskou. To je podle mě dobrý vánoční filmek. Hlavně se mi tam strašně líbí ta písnička od Billyho Maca, nebo tam se to jeví jako Billy Mac. Christmas is all around it. A začíná se tam slíkat. To já dělat nebudu, protože jsou Vánoce a je zima. Vánoce ještě nejsou, bude teprve třetí advent, ale už je zima. Jaký je tvůj typický vánoční den? Když jsme byli menší, tak jsme si s brachou nařizovali na Vánoce na Štědrý den budík na 6 ráno. Chápete to? Ale ne kvůli tomu, že bychom byli nadšený, že večer budou dárky, ne. My jsme poslouchali ranní show na Evropě 2. Prostě jsme si v 6 ráno, v 5:55 jsme si dali budíka ráno a do 12 hodin jsme poslouchali na Evropě 2 rádio, protože tam byl vždycky Marek Žezucký a Šilhánová. Nevím, jestli tam budou i letos, ale vždycky tam každý rok byli a no prostě se ožrali a dávali si dárky a bylo to v přímém éteru a bylo to vždycky hrozná prdel, takže na tohle se těším, doufám, že to letos budou vysílat taky. Nedržíme půst celý den, protože my jsme jako žroucká rodina, dá se říct. Takže k obědu máme vinou klobásu, to si myslím, že má hodně rodin, takhle k obědu vinou klobásu na Štědrý den. Odpoledne, no loni jsem byl na YouTube a na Facebooku, tak jako jsem chtěl, aby ta vánoční atmosféra byla i pro tu komunitu, pro vás, tak jsem se vám víc věnoval. Snažil jsem se vám zpříjemnit celý ten vánoční den a vlastně i ty další svátky. Pak jsme šli buď to na procházku, navštívili jsme babičku, telefonovali jsme si s různýma příbuznýma, kolem 5. nebo 6. jsme šli na štědrovečerní večeři, no a po jídle jsme si šli rozbalit dárky k vánočnímu stromečku, pustili jsme si televizi, dali jsme si tam ty Pelíšky, jak jsem říkal, třeba většinou je dávají v telce. Potom jsem pro vás, myslím, že loni udělal hangout. V noci jsme to třeba ve 2 ráno prostě zakončili spánkem. A další
dny jsme byli rozlítaný po příbuzných. To se vždycky takhle dohodneme, protože máme jakoby hodně blízký vztahy s rodinou a sejdeme se u někoho z nás a uděláme si tam třeba kachnu, popovídáme si, co bylo, co je, co bude a vlastně ty svátky strávíme úplně v pohodě, prostě no stres. Co večeříš na Štědrý večer? Asi jako každý bramborový salát a k tomu buď to kuřecí řízek a nebo kapra, nebo si dám od každého obojí, protože prostě ke štědrýmu večeru tady patří. Ani nevím, jestli v České republice vůbec někdo jí něco jiného na Štědrý večer, protože i když nejsme křesťanský stát, tak tenhle svátek slavíme, připadá mi, že všichni. Oblíbené cukroví a vánoční jídlo. Když tak o tom přemýšlím, cukroví to bude asi jakýkoliv čokoládový cukroví, protože mě čokoláda hrozně chutná. A linecký. Linecký cukroví, to slepovaný. A babička třeba dělá čokoládový košičky. Fakt ty čokoládový košičky jsou úplně to nejlepší cukroví, který jsem kdy v životě jet. Už se těším. Doma už nějaký cukroví máme, ale do té doby, než budou prázdniny, tak ho nechci jíst. Chci si to nechat až na Vánoce. A z ostatního jídla asi hodobožová kachna. Nebo husou kachna. Jo. Pěkně s houskovým knedlíkem a červeným zelím. Sakra, jsem dostal hlad. Tvoje vánoční vůně. Ryba. Máte nějaký vánoční tradice? U rodiny steklejch to je přežírání se. To je asi taková vánoční tradice, že prostě do sebe všichni nafutrujeme všechno, že možný žrádlo. To je nejlepší pocit, když prostě ležíš nebo sedíš a víš, že ses dobře najet. Jinak z ostatních vánočních tradic lodičky nepouštíme, olovo taky nelejeme. Jenom to, že stromek zdobíme v den anebo den před Štědrým dnem. To nevím, jestli je tradice, ale my to děláme. Já se koukám tam, protože tam vždycky stromek je. Budu se pokusit pro vás určitě natočit nějaký video u vánočního stromečku, uvidíme, jak se zadaří. Možná se tradicí stane to, že budu dělat vánoční hangouty každý rok, jelikož loni jsem začal, tak letos bych to mohl pokračovat. A jinak fakt nevím. Živý nebo umělý vánoční stromeček? Kdybych někdy měl umělý vánoční stromeček, tak by mě táta zabil. Ne, jelikož bydlíme v lese, tak máme vždycky živý vánoční stromeček. Samozřejmě ho kupujeme. Děda měl vždycky živý vánoční stromeček, teď máme vždycky živý vánoční stromeček a do budoucna bych tohle to chtěl zachovat. Takže to je taková tradice vlastně taky. Vy máte jaký vánoční stromeček? Pak tam vždycky najebeme milion vánočních ozdob, čokolády, takový ty stříbrný třásně a světýlka. Ty stříbrný třásně jsou úplně nejhorší, protože to je úplně všude, furt to z toho stromečku padá a roznášíte to po celém bytě. Takže se vlastně pořád musí luxovat. Máš nějaký vánoční přání? Jo, jedno mám, jedno vánoční přání mám a to, abyste si všichni vy i ostatní lidi uvědomili, že Vánoce nejsou jenom o dávání a braní dárků. Jsou to svátky, kde mají být na sebe všichni hodný, vstřícný, jsou to svátky klidu, kdy se nemáte rozčilovat, máte být v pohodě nebo nad věcí, občas si dát nějaký ten vaječňák a hlavně být hodný na ty ostatní lidi. Fakt to není o tom, aby si všichni jenom dávali dárky. Takže tohle je takový moje vánoční přání, aby si všichni lidi uvědomili, že Vánoce jsou i o trošku něčem jiným. Jak ses dozvěděl pravdu o Ježíškovi? Spoilery! Pokud se na tohle dívá někdo malej, nebo má v okolí někoho malýho, prosím, odveďte ho teďka od počítače. Stopněte si video na chvilku a odveďte ty malý děti nebo někoho prostě, kdo... Víte co, ať tohle neslyší, ať pak, když bude náhodou někdy za 10 let natáčet video, ať to neřekne, že to má ode mě. Pravdu Ježíškovi jsem se dozvěděl tak, že mi bylo 6 let a asi jako hodně malých dětí, možná i někteří z vás jste to dělali, že jste prostě prohledávali věci, jestli tam někde Ježíšek nedal dárky, tak jsem byl u babičky, koukal jsem a najednou jsem tam viděl krabici, kde byla Lego formule. Prostě z Lega tam byla skládačka, ze který se mohla postavit formule, protože jsme Lego měli strašně rádi, tak nám ho babička koupila a já jsem na to přišel. Že tam prostě je, tak jsem za ní šel. Babi, Ježíšek tady skoval dárky a ona mi prostě na férovku říká, Kubo, Ježíšek není, to máš od nás. Určitě jsem nebrečel, to ne, ale asi mě to překvapilo, jelikož jsem do té doby věřil na Ježíška. A babička je taková nekompromisní, ta vždycky to řekne takhle na plnou pusu, takže vlastně od babičky jsem se dozvěděl spoustu zajímavých informací. Jak trávíš Silvestra? Mám několik part kamarádů, takže nemůžu vyhovět všem, kde bych chtěl bejt. Takže fakt jako Silvestra je docela těžké někdy naplánovat. Jelikož bych chtěl vidět všechny, protože mám kamarády jak ze základky, tak ze střední, teď i z vejšky, takže to fakt bude těžký, ale musíme to nějak vymyslet. Na letošek mám plány, asi výjdou, ale zase nějaká skupina může být naštvaná, že nevyšly ty jejich plány. Jinak většinou
asi jako každý člověk prostě se zlejskáme jak dobytci. Pak je novoroční přípitek, tak si nějak kecá a ráno se jde domů. Pokud teda nejdete ke kámošovi na chatu, ale na to se váží další otázka. Máš nějakou veselou příhodu? Kámošovi chaty, kde jsme slavili Silvestra jako parta ze střední školy. Trochu jsme se nacamrali, dobře, byl to Silvestr, trochu víc jsme se nacamrali a večer jsme šli spát. A jelikož na jeho chatě nebylo tolik míst, tak jsme ještě měli přístupnou chatu jeho babičky a dědy, který tam v tu dobu nebyli. Jenže šli jsme tam s kámošem a jak jsme byli opilí, tak jeho babička tam prostě měla nějaký starý plyšáky a měla tam jednu panenku, takovou panenku, a my jak jsme byli zlitý, tak jsme byli vyschýzovaný jak prase, že prostě vstane a bude nás zabít. Takže jsme si za sebe dělali, no nebylo to přímo legrace, spíš jsme se strašili. Já jsem mu říkal, hele Michale, podívej se, co kdybys teď uslyšel po schodech takový cupitání? A on, což debil, ty vole, nestraš mě, jsi kokot, ty vole. A pak on začal takový, a co když tam musíš chytchotání? A my jsme byli úplně vyschýzovaný. A jelikož ta chata má 3 patra, ona byla v druhém a záchod byl taky v druhém, tak jsme oba chtěli strašně na záchod, ale zamkli jsme se v pokoji, protože jsme se fakt strašně báli, jestli tam náhodou není ta panenka a nechce nás zabít. Naštěstí jsme to nikomu neřekli, protože ty hovada ožralí by určitě udělali to, že by nám ji třeba dávali takhle na ty dveře, anebo by dělali prostě různý zvuky. Samozřejmě zvuky dělali stejně, protože se nás snažili budit, i když už pomalu svítalo, ale fakt jsme s tím Michalem byli tak strašně vyschýzovaný, že jsme se zamkli a prostě jsme leželi v té posteli, ani jsme nespali a jenom jsme byli takhle přikrytý. Ta postel sice byla manželská, ale každý jsme měli vlastní půlku a netulili jsme se k sobě, i když tam byla zima. Takže asi tahle příhoda s panenkou. To by bylo ode mě z vánočního tagu asi všechno a teď mi zbývá to, abych někoho zategoval. První je Aty, pak je tam Exploit, který mi psal, abych řekl tohle. Exploit je super a mám ho strašně rád. Nemaj za co. A pak taguju ještě Metko a Felana, ať se nám to dostane mezi lidi a máme na tom YouTube taky nějaký vánoční videa. Jinak pokud pořád ještě nevíte, jaký koupit vánoční dárky, tak v popisku nahoře je odkaz na server Move, kde se prodávají počítačové hry. Osobně jsem si tam už koupil Naruto a Civilization, protože ty slevy jsou až 75%, takže je to fakt levný. Určitě se tam podívejte, třeba tam koupíte nějaký dárek, snad jsem vám tímhle poradil, co třeba koupit sourozencovi. Nemáte za co. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, anebo třeba odběr mému kanálu. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!